Tak tohle je neskutečný. Je tu opět CFF 522. Je to neskutečný. Vyšla, teď před jednou minutou, vyšla 1.5. Fakt si ji stáhněte, obdržuje tohle všechno nový. Vozík s kapátkem, vozík s TNTčkem. Přidali nový bloky, což je křemen. Pak je už i to rudinový blok, tady ho vidíte. Tady je těžiště, to, takhle vypadá křemen. Tady to je nasvícení. Tady hned vidíte nový nášlapný desky, prešuplejty. Zlatý, železný pro okrasu. Tady vidíte normální kapátko, nevím, co se s tím dělá, jsem se něco dává. Tady vidíte nový ty rozvaděče, akorát tady to máte se třema, dá se jenom tady to dělat s nima. A pak je tady ten kapátko, taky nevím, ale dá se tady to udělat. Tady to všechno je v 1.4.5. Fakt, to jsem fakt musel natočit. A ještě je tady to nedherová cihla, tady ji i vidíte, úplně moc hezká. A tady máte křemen. Koukněte se, jak vypadá, ten je taky úplně strašně dobrý. To dám zase na Clay Studio. Ale úplně dobrý, ale jenom by jsem chtěl vědět. Když jsme tady hodin. A takže krafták. Ještě zkusíme obrazy, jaký to má. Kolik to? Oh, 9 rudin, tak jo. To se máte na co těšit, kdo má rád Minecraft. Už jsem se do ní hned zamiloval, do té 1.5. Koukněte se, co tohle novýho obnáší. Úplně strašně dobrý. Nevěděl jsem, na jaký server to dát. A teď jsem to dal na tohle. Ještě zkusíme, jestli to je pravda. Jestli to jsou prešupejty. Nějak nefunguje. Co to teda je? Váhová nášlapná deska. Lehká, no. Váhová. Takže teď by jsem do toho něco... Jo. Je to teda váhová. Takže teď jsem si zase něco přiučil. Takže to je váhová deska, což se může teda. No, takže to je váhová, zlatý je lehká deska a tady toto. Tady to by mělo svítit, toto teď taky teda zkusíme. Nebo jenom páčku. Nějak nesvítí. Nějak se to nechce. Nějak nesvítí, anebo zkusíme sem dát blok. Já jsem úplně z toho nadšený, jak vyšla ta 1.5. Úplně strašně nadšený. Ne. Divný. A to je jedno, protože jsou tady strašně moc věcí. Kdyby už někdo věděl, co se s tím dělá. Třeba tady vidíte TNT. Kdybyste někdo věděl tady s tím s násypkou nebo s tím kapátkem, tak mi dejte vědět. Protože jsem fakt z toho unešený. Ještě jsem se koukal sem, ale nic novýho. Tady vidíte úplně hezky seřazený ty lektvary, všechno. Úplně neskutečný, ale, co můžou dokázat vyrobit. Když se chce, tak se chce. Tak jo, zkusíme teď dát obrazy. Ale já si myslím, že obrazy by byly úplně stejné. Já si myslím, že by obrazy byly všechny stejné. Já to pak to zkuste, já fakt jsem lama, protože já nevím, jak se sestřihává. Takže mě to můžete napsat do popisku, jinak se s tím kámošem Runem se pokoušíme to zjišťovat, jak se
Co? Já už nemůžu mluvit, protože jsem úplně nadšenej. Dobrá. No, hezky. Ale nějak na kameni to nejde. Vidíte? To pořád nějak... Vidíte? Na obrazu to fakt nejde. Na kameni. Asi udělají to, že na kameni... Oh, hele, to je buglí. Vidíte? Vůbec každý. Jak jsem měla, tak to je buglí. Padají obrazy, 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 obrazy. To je ale fakt divný. To je fakt divný, lidi. No, teď jsem zase to zničil. Vidíte, tady jsem natáčel. To, tak já to zničím. Já to takže čau, počkejte, ještě vám udělám hezký pohled tady takhle na to všechno. Ahoj a jedna pětka, jdem si zahrát. Iron, čau.